to mi mě začíná chytat hamstring, ale je to moc výmus, takže to dáme znovu. Tak to řekni ty, Pavle. Že nenosí spodní prádlo, jenom když jde k doktorce. Jo, jo. To je správný. A ještě jednou, jsem byl moc blízko. Ne, dobrý, já si pršel. Takže kdo začne? Tak já začnu. No, takže nacházíme se před Harajimem v Pražských Vysočanech. Dneska tady proběhne jeden ze závodů Grand Prix. Roman přijel z Brodku, aby tady zastupoval Přerovsko na takovémhle závodě. Celkově Moravu. Dobře, Moravu, tak Moravu. Závodí v kategorii do 105 kg a kolik máš? Nevím. Ještě se neváží. Takže neví prostě. Ale do stovky budu. A bude tady docela zajímavý páreček disciplín, který neznám, protože tady nebudu, takže... Já taky ne, ale takže vlastně... budou nic moc, takže si myslím, že to zvládnu všechno. Jo. Já myslím, ty věci strašně namyšlené. Ale jako víš co, já jsem taky byla namyšlená, ale dneska už jsem dokonala, takže však to jdu. Ne, myslím, že... Já teď říkám, že to zvládnu a vidíš, pak si budu rameno třeba. Ne, já myslím, že to bude super. Je to takovej pohodovější závod a... Jo, jdu si ho užít hlavně. Už jsem si tady rozcvičil z jednou ručku, nevím, jak si jde vidět. Jo. Kterou tady musíme předat. No a jinak... No, já tady jenom stojím, já tady jenom stojím a takhle kývu hlavou a říkám jo. Jo, přesně. Tak. Všechno, jo, co jsem tak. tady říkal, jak jsem chtěl říct. Tak já se půjdu zvážit a půjdem na to. Já dojím. Čus. Jedem. Jo. Tak máme povážení, máme polosování, vylosoval jsem si opět číslo 4, takže se půjdu jako čtvrtý na plat. Už se pomalu rozcvičujeme a asi tak za půl hodinky to začne. Roman Grigár! Jo, bych tam to vidět. Jardo Svoboda! Adam Lebesany! Pan Pedan srovnává. Roman Grigár! Vážení diváci, zatím nejlepší výkon. Této první disciplíny předvedl Svátě Obrýra, který dostihl pojď, když zaber! Celý čtyřikrát. Dělej, hop! Dělej! Svátě Obrýra, pojď! Pojď! Rychlej, dělej! Jeden, zaber! Pojď, zaber! Jo, jeden dál. Jeden! Rychlej, dělej! Matkej! Trni to! Super. Jeden. Pojď! Dělej! Ještě kolo, dělej! Pojď! Jarda Svoboda, Adam Lebesany, Václav. Tak máme po první disciplíně. Myslím si, že jsem to zvládl docela dobře. Zatím je to nějaký průběžný třetí místo. Teď jsem to rozdýchal, jako váhy to nejsou fakt těžký, ale na ten dech je to dost náročný. Takže myslím, že takový budou všechny disciplíny. Teďka bude guma a tam je jasné, že to bude těžký. No. Tak pojď, dělej! Zaber, kurva, dělej! Pojď! Dělej, Grigy, pojď! Zaber, dělej! Pojď, dělej! Pojď, ještě můžeš, pojď! Hop, dělej! Ještě můžeš, dělej! Zaber! Dělej! Dobre, ještě 10 sekund, až 5 sekund! Matkej! To je ono, to je ono!
Ještě dva, dělej, ještě jeden. Devět opakování. Dělej, mluv. Dobrý. Po pneumatice přivracelo se nějakých 300 kilo, kolikrát to dám za minutu, mě se to povedlo 9krát. Byl to druhý nejlepší výkon, takže zatím si myslím, že to průběžně furt tak to třetí, čtvrtý místo, takže to rozjetý docela dobře. Teďka se pou kufry, stovky, kolik metrů ujdu za 60 vteřin, jelikož minulý týden se mi povedlo ze 125 km ujít 43 metrů za nějakých 80 vteřin, tak si myslím, že těch 60 metrů bych měl dát. Tak uvidím, no, ale se překvapím. Přeskočili jsme ho. Čuráci, jo, přeskočili. Tak pojď. Jako poslední bude slovenský reprezentant Peter Supa. Tak pojď, Grigi, jak hovno. Dělej, pojď! Pojď! Dělej, Grigi, pojď! Bakej, dělej! Pojď, dělej! Pojď, dělej! To je ono! Zvládl jsem těch 60 metrů, jak jsem sliboval, ale bylo to fakt těžké, protože předevčírem jsem měl 240 kg nad matem, což vám tady dole pustím. A docela mi to ten úklop odpálil, takže jsem začal chytat křeče, ale dal jsem si teďka pěkně dvě lžičky soli, takže jdeme do toho. Teď se půjde super. Tak pojď, Zaber! Dělej! Tak kdo bude šlapej, to je ono! Klidu! Dělej! Otočka, jeden velký rádek, zvednout! Hop, dělej! Super, dělej! Zaber! OK, dělej! Super, Šerba, pojď! Už půlce, dělej! Dělej, kurva, pojď! Pojď! Nebude to ono. Máš ještě 20 vteřin, 20 vteřin! Dělej! Zaber! Makej! Super. Takže máme pojouku, neslo se těch, myslím, 260 nebo 280 kg a povedlo se 40 metrů asi za těch 60 vteřin. Myslím, že to mohlo být lepší, protože na tréninku určitě zvládám víc, ale je to docela unavený, takže zatím to vypadá, že jsem tak třetí, čtvrtý, tak uvidíme. Zkusíme urvat ty atlasy a třeba to dopadne na to třetí místo. Takže máme podlesek, mám docela radost,
protože povedlo se mi 8 opakování z druhého cíle, povedlo se mi to fakt asi v poslední vteřině, takže to vypadá dobře, možná na třetím místě, uvidíme, počkáme si na vyhlášení, ale teď pojďte ještě sem, já jsem říkal, že to ty závody jsou jako takový lehčí na váhy, tak tady máme ještě 70 kilovou krásku, tak se ji pokusíme zvednout. Aničko, pokud to. Dáme pózu. Tak dělej, pojď, hodno. Pojď, dělej, hop. No, jak hovno. Třetí místo, dámy a pánové, Roman Grigár. Můžeš nám uvést druhou část dnešního dne? Jo, takže nacházíme se v Jonasgymu. To je strašně blízko, ne? Ne? Nacházíme se v Jonasgymu, je asi kolik? 4 hodiny po závodě na gymu? Asi, no. A jdeme se tak jako zlehka zatrénovat a já jsem se právě rozhodla, že si dneska zvednu 170 na tréninku, což bude moje tréninkové PR. A mluvím strašně rychle, protože jsem si dala kofinou tabletu a hned rozumí, jde pumpa. Takže už potřebuji se dělat. Co nám řekneš k tomu technickému spiračskému kousku? Naprosto nádherný kus. Řekl bych jeden z nejhezčích, aby si na olympiádě mohl jít příklad. A dělej! Pojď! Lehka! Hop! Pojď! Pojď! Hop! Super! Hop! Pojď! Hop! Srovnej to a drž to. Hop! Na sebe! Jo, všechno se! Ještě! Pravá! Hop! Hop! Jiří. Co? Teď nám vysvětlí, co to máš za krunýř, nebo mám za krabici. Mám pecce narostl od přírody. Ne, tam mám molitánek na dynamiku. Ale já už to nemám. Tak, pohodě. Dobře. Pojď ještě, pojď! Podělej! No. Super. Thank you.
úspěšně, máme asi 5 hodin po závodě, nebo teda Roman má 5 hodin po závodě. Nyní sedíme v McDonaldu a dáváme si McFlurry. Roman to schovává, ale nepodaří se mu to schovat. Takže Gregy, předávám ti slovo a hodnotit to závody. Já si nemusím nic hodnotit, protože já jsem všechno říkal mezi těma disciplínama, takže jenom říkám, že jsem nakonec se obsadil třetí místo. Myslím, že pěkný závod. Sice takový crossfit, ale já myslím, že dobrý. No. A příští víkend mě čeká u Karlovy Vary, to bude další strongmanský závod, takže jsem docela zničený už teďka, ještě když jsme byli na tom tréninku s tím Juro a Valdou, tak jsem si tam ještě trochu zatahal a už prostě cítím se unaveně. Tak to vidím teďka na nějaké 2 dny pauzy, pak si dám nějaké 1-2 tréninky a pojedu na ty Karlovy Vary. A potom mě čeká ještě Náchod, který je zase součástí tohoto Grand Prix. Ta šňůra těch závodů, na které závodím, a tam ještě bych chtěl předvést nějaký hezký výkon a pak si dávám velkou pauzu. Ano. Já myslím, že je to všechno. Já bych tomu ještě řekl jedno, na tom závodě jsem i já dostal, nebo respektive tak, opál jsem se tam docela dost, ale jenom ruce bohužel, takže. Ale jako beru to jako pozitivum. Jinak Maro, děkuji ti za kameru. Jo, pořádku. Jsem opravdu rád, že to mám tak nahrát. Ty záběry jsou úplně na piču, a to je jedno. Ne, to je dobré. Uvidíme. Se mi tam třeba ruce jako, staré, paně. Uvidíme, se stříháme. Jo, to bude dobrý. Tak jo, tak se mějte a asi za týden. Čau.